Kdo by ze starších hráčů neznal Thiefa? A teď nemyslím frajera, co vám sebral kolo někde před obchodem, myslím jednu z kultovních legend. V těchto dnech totiž vychází nový díl a i přes problémy, které vypuštění tohoto ptáčka z klece provázely, bylo rozhodně na co se těšit. Hlavně tedy, pokud se řadíte mezi milovníky klasických stealth akcí. Takže máte-li rádi plížení, schovávání, vyčkávání a samo sebou také krádeže, pohodlně se usaďte, pohádka s názvem Thief začíná. What the? Well, they do call the rooftops the Thieves' Highway. Ještě než začnu, připomínám, že se nejedná o tradiční recenzi, ale spíš o hodnocení začátku hry. A důvod? Pokud vás hra nenadchne hned ve svém úvodu, tedy při první hodině až 2 hraní, jen těžko se k ní potom budete vracet. Takže vám tato recenze pomůže s rozhodováním, zda si vybraný titul sehnat nebo ne, a neokrade vás o vlastní objevování lokací a příběhu. Ten si ostatně můžete přečíst také v dalších desítkách recenzí. Ale abyste si nemysleli, že se příběhu vyhnu úplně, tak tady pro vás něco mám. Příběh, ten tu je. So how much did you steal? It's not how much you steal. It's what you steal. And how you steal it. Blá, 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 blá. Ale co zjišťuju já a co vám ukázat chci, je grafika hry, ovládání, hratelnost, umělá inteligence, možnosti a hardwarová náročnost. A začneme rovnou u toho asi nejpovedenějšího. A tím je asi grafika. Líbivé textury, pěkná hra se světlem ohňů a celkově taková tajemná, ponurá atmosféra. Skvěle tady také fungují změny počasí, kdy déšť a bouřka vypadají oku velmi líbivě. To jsou tedy asi klady hry. Atmosféra a celkové prostředí je parádní. Co se ale grafice vytknout jednoznačně dá, je nepříliš dobrá optimalizace například u in-game videí. Takto se totiž sekají některá videa i na PS4 a na sestavě, na kterou je tato počítačová verze testována, by in-game video, které automaticky přeskočí do rychlosti stabilních 30 snímků za sekundu, vypadat rozhodně nemělo. Don't move! Tím, jak je hra tmavá, neumožňuje zrovna ideální hraní třeba za slunečného dne. Dostává se vám ale zase skvělá příležitost vyrazit ven. No ale teď vážně. Při hraní jsem si vzpomněl na rok starý Dishonored a musím říct, že ten mě bavil podstatně víc ve svém začátku. Thief totiž sází hlavně, ale zcela logicky, na stealth akci, ale čeho je moc, toho je pak možná už je příliš. Věřím, že své hráče ale určitě nadchne. Co už je nadchne méně, je tolik očekávaná volnost. Řekněme, že řešení je vždycky více, nicméně volnost jako takovou si já osobně představuju trochu jinak. Stejně vás nepotěší ani umělá inteligence. Příklad, řekněme, že jsem ve velmi, ale velmi tmavém stínu, což evidentně nejsem. Pak blesk, všechno se osvítí, týpek kouká na mě, já na něj, on na mě, já na něj. A nic. Prdí na mě. A přitom jsem nejobávanější zloděj v celé galaxii, co mu před rokem ukradl vánoční prémie. Nebo jiná situace. Střelíte frajera hořícím šípem, rychle utečete se schovat, že vás budou hledat. A nic. Po chvíli z nich vypadne jen... Something doesn't feel right. Jo, tak s takovouhle prémie na konci měsíce asi nebudou chlapi. Ovládání to je poměrně precizní, tak jako jsme na to ostatně u Unrealovských engineů zvyklí. Jediné, co se mi neustále po každém zapnutí hry vrací, je nastavení myšky na defaultní hodnoty. Hra pak nabízí jedinečnou podívanou pro alkoholiky. Je tu totiž moře plné piva. Po několika minutách usilovného skákání a snahy dostat se do pivařského nebe jsem se tak trošku unavil a na hru možná i trochu naštval. Takže pauza. OK, zpět ke zlodějčkovi Garrettovi. Hra je nahrávána ve Full HD rozlišení a veškerá grafická nastavení na maximum. Pokud se ale koukáte na toto video na YouTube, moc detailů tady asi nevidíte oproti originálnímu videu. Proto přidávám i několik HD screenshotů v plné palbě. Odkaz na ně najdete v popisu videa. A teď k hodnocení. Nový Thief je rozhodně temný svým prostředím a to asi napomáhá celkové tajemné atmosféře, takže tyhle věci rozhodně velký klad téhle hry. Stejně tak jako ovladatelnost a celkově ta hráčská část u téhle hry je opravdu výborná.
Co mi ale chybělo, je větší volnost v řešení situací, stejně tak, jako mě docela vadila optimalizace téhle hry a naprosto mě překážela umělá neinteligence nepřátel, protože chvílemi se opravdu zachovali dost nepochopitelně. Tolik tedy videorecenze herního začátku nového Thiefa, celkové hodnocení za mě dávám 6 z 10, ale je v tom i odraz toho, že nejsem zas až takový fanda stealth her. Co ale vy na to, zkoušeli jste tuto novinku, dali byste víc nebo míň bodů, klidně mi to napište, budu se těšit na diskuzi.